přece nevzdám to hned, chce to neotálet. Dovolte, abych vás přivítal 1. prosince roku 2021 na tiskové konferenci k muzikálu Slunce, senu a hory. Těch krav každý kus má svůj rytmus i vkus. Já jsem nadšený. Vytvořil jsem synopsi několika stránkovou, kterou jsem poslal řediteli Karlínského divadla, který teď v současné chvíli sedí po mé pravici. A odpověděl mi na to, že buď jsem se úplně zbláznil, nebo jsem génius. S Ondřejem ta spolupráce je strašně jako jednoduchá. Po tom, co poslal synopsi, tak následoval pár písniček a prostě ty zase byly pro mě tak přesvědčivé, že to rozhodování za mě bylo strašně, strašně jednoduché. Nějak musí dojít, aby mohli dojít. Já jsem obecně moc rád, že tady vůbec tady ten plakát teďkon tady stojí, protože původně se to zdálo být jako naprosto absurdní představa, bláznivá. Ale kolikrát z těch bláznivých představ pak prostě člověk vykřesá něco, co má smysl nebo může pobavit lidi. A myslím si, že v dnešní době je nutný bavit lidi a dobře bavit lidi. A o to se doufám postaráme. Když se sejdou takový dva protipóly, na jedné straně broadwayský styl muzikálové hudby a na druhé straně svět české normalizační vesnice, tak to je taková třaskavina, taková směs, která při neodborném zacházení může vám v ruce explodovat, anebo naopak může vyvolat krásný barevný ohňostroj. My doufáme, že se nám podaří to druhé. Už cítím, že blízko jsem. Prvně jsem se dozvěděla, co se chystá od Ondřeje Brzobohatýho, když jsme se potkali na premiéře jednoho filmu. On mi řekl, že dělal muzikál Slunce, senu a hody. Já jsem měla obrovský záchvat smíchu a myslela jsem si, že si dělá srandu. A on v tom furt pokračoval, až mi došlo, že to vtip není. A potom mě Egon Kulhánek zavolal, že by mě chtěli na roli Škopkové. A potom jsem zjistila, že je to moc krásná velká výzva. Takže jsem řekla rázné ano. Já se na to velice těším, protože ta postava je za prvý vtipná, za druhý je to také jako frajírek, který si myslí, že všemu rozumí, všechno ví nejlíp. A ještě k tomu jezdí na motorce, takže myslím si, že to bude zábavné. Jo, já jsem trošku sice předpokládal, že to bude pan farář, protože v Karlínském divadle momentálně hrajou dva faráře, tak jsem myslel, že do třetice všeho dobrýho a zlýho, ale předseda JZD taky dobrý. Jenže musíme šanci dát. Převést na jeviště filmový hit je vždycky dobrodružství a já, když se tak tady ohlížím po těch dobrodružnících, tak už teď můžu říct, že mám strach. To ti chtěl jsem říct, že se strašně těším. Děkuju. Jestli je něco jedna ku jedný s filmem, tak jsou to určitě dialogy, který jsem chtěl zachovat a který jsou prostě kultovní. Ale nedá se říct, že by se snažil ten muzikál kopírovat ten film. To vůbec ne, protože my nechceme, aby divák přišel a srovnával. My chceme, aby divák přišel a jenom se bavil. Byl nadšený, šťastný a odcházel s úsměvem na rtech.